téměř nepřetržitý jízdy takhle svalili někde 150 km pod Madridem do parku. Vážení přátelé, to je ideální manžel. Tomu novýmu, tehdy novýmu MTčku 800 udělat nějakou větší propagaci. Bylo jenom na tom panelu, který jsem si sebou vez, no a na tom tachometru po tom přetočení se objevila 0. Republika společnost Zornine, Já jsem hrozně rád, že tady můžu dneska tady s Jadrou chvilku stát. Já jsem dokonce říkal, ale jestli chceš jít z Afriky. Jo, ale tam, promiň, tam nevím, kdo jak, když tak bude, ale když vlastně ukazoval ty novinety na publice a podobně, tak jsem to neřešil. Nicméně, některé ty příběhy byly docela vtipný, s tím, že vždycky mi za jízdy musel poslat nějakou vášní čínštině, já jsem to pak posílal, co to je, a on mi vždycky říkal, co to bylo, říkám, nic, to tam vůbec nemáš nainstalovaný, tam vůbec není v tím prototyp, tak se s tím nezajímej. Já si myslím, že si teď musí se hodně s kamarády, takže je to asi hodně na tobě. A nejenom asi ty, ale tady i spousta, co vím, majitelů téhletý skvělý motorky nižší kategorie, novvácový, ale tady asi se rozluší, abych zase dal slovo tobě, aby si k tomu řekl asi ty něco, protože jinak za nás, za Gentlemana, za CF Moto, celosvětově seš prostě pro CF Moto ten blázen a magor ze všech všude. No tak já jsem zvyklý, že ty motorky jako moc nepřetahuju, když je test na 100 000, tak najdu 100, ale myslím si, že v rámci toho, že jsem pak potřeboval ještě nějaký přesuny, tak je tam, jestli to řeknu dobře, nějakých 106 500. Já už jsem je zapomněl ty historky, protože samozřejmě teďka, co sedlám 450, tak tohle to už jde stranou. Jsem rád, že je to tady v muzeu zachovaný proto, aby lidi viděli, že je to první 800 MTčko nejenom celosvětově vyrobená, dodaná do České republiky, ale i první, která doposud má na to 100 000 km. Žádná taková druhá zatím neexistuje. No, víš, že si to fakt nepamatuju, to bychom museli tamhle někde přečíst. Já myslím, že 46 nebo 43, něco takového. Někde to čteš? Jo, 42, říkám to dobře. 42 za 22 měsíců 100 000 km, no, tak budu si to muset znova naštudovat. No, je to zajímavý, je to jako vždycky, když člověk sedne na novou motorku, na novinku, tak je do ní zahleděný, takže já si teďka neskutečně užívám 4pade a dokazuju, že i s tímhletím malým objemem, no pro někoho je malé, já jsem zvyklý jezdit na 50, 125 dlouhé trasy, takže 450 je pro mě luxus a i ve dvou dokážu s tím jezdit normální cesty, čili využívám ten motocykl zřejmě jinak, než k čemu je určen a právě tím dokazuju, jak je dobrý. Vzhledem k tomu, že se specializuju na dlouhodobé testy, proto tady jsou dneska ty motocykly z vůní dálek. To jsou všechno moje stroje, které mají 100 000 a víc. Tady třeba stojíme i u Bavoráka, který má 250 000, tak se snažím, aby minimálně prvních 50 až 100 000 ten motocykl byl v originál stavu, aby se tam nic neměnilo. Maximálně si tam někdy změním vejšku štítku, to proto, aby se tam nalepily nějak ty moje cesty, případně partneři, ale třeba vejfuk, což lidi často mění, to všechno zůstává originál. No, na 4pade je v tuhle chvíli 32 500 a já bych byl velice rád, kdyby se mi podařilo do výstavy v březnu 2025, což je letos v Praze, výstava v Letňanech, aby tam bylo těch 50 000, aby lidi viděli, jak vypadá 450 MTčko po 50 000 a já možná prozradím jednu věc. Když se to povede, tak vy tam uvidíte ten motocykl rozebraný. Samozřejmě budu rád, když ty moje oblíbené motocykly, vlastně ty moje děti nebo naše děti, protože většinu z toho jsme odjezdili s manželkou po 5 kontinentech a byl bych rád, kdyby to lidi viděli, tak jak je to tady připravený. A je to trvalá expozice, já nemíním to zase zpátky stěhovat někam do garáží. A ty motocykly moje, které tady uvidějí od té první Javy 634, 350 až po teďka nejnovější kousek 800 MTčko, tak jenom na těch motocyklech, co tady budou vidět, tak je najetej skoro 1 000 000 kilometrů z celé té mojí životní porce.